Domácí premiéra hokejistů HC Zubr Přerov v novém ročníku šance ligy se nejprve nesla ve smutečním duchu. Klub se symbolicky rozloučil s nedávno zesnulým zpěvákem Pavlem Novákem písní Pihovatá dívka. V Meo aréně vyrostlo také pietní místo s kondolenční knihou. Pak už to ale v utkání druhého kola soutěže proti kvalitní Třebíči bylo podstatně veselejší. Zubři úřadovali v přesilových hrách. V deváté minutě Černý poslal puk na Jakuba Svobodu, který z levé strany otevřel skóre utkání. Další přesilovka, 16. minuta, další pas Černého na Svobodu, střela praváka bez přípravy a tentokrát ještě dorážka Tomáše Kudělky. Přerov šel do druhé třetiny s vedením 2-0. Také v prostředním dějství domácí hráli výborně a opět si vykoledovali přesilovky. Třetí využitou zařídil chytře z úhlu Jiří Gojš. Čtvrtou využitou početní výhodu pak náramně vystřelil obránce David Chroboček. Antonín Pechanec výborně našel havířovskou posilu, ta si počkala na přesun Pavla Jekela a poslala puk nad jeho rameno do šibenice. 4-0. Jekela poté v třebíčské bráně nahradil Jan Mičán, který předváděl výborné zákroky. Hosté se tak ve třetí 20-minutovce mohli přiblížit na rozdíl dvou branek. Matěj Psota po třetí v sezóně využil přesilovku. Zubři si pak zkušeně hlídali náskok. Snížení na 2-4 v podání Ladislava Bitnera přišlo jak jinak než v přesilovce. To už ale do konce zápasu nezbývaly ani 2 minuty. Tečku za sobotním střetnutím tak udělal Slovinec Rok Macuch, který do prázdné klece přidal stejně jako Psota už třetí branku sezóny. Zubři zvítězili 5-2 a Novákova Pihovatá se zimním stadionem nesla znova. Tentokrát i oslavně zaspívali fanoušci. Těžké utkání, soupeř silný. Samozřejmě jsme věděli, jak uspěli v tom prvním kole doma ze Slaví a pro nás, nebo pro ten zápas vůbec bylo rozhodující to, že jsme proměnili přesilovky, dostali jsme se do solidního náskoku, ale jak ukázal závěr zápasu, tak soupeř nic nezabalil a měl to náboj až do konce a jsme velice rádi, že jsme doma pokračovali v tom, co jsme uhráli v Litoměřicích. Zubři tak v úvodních dvou kolech šance ligy získali 6 bodů a zařadili se mezi trojici 100% týmů k Vsetínu a překvapivě i Kolínu. Další utkání odehrají opět doma ve středu v 18 hodin přivítají pražskou Slávii.